My jsme se po Hamburku pohybovali převážně pěšky, anebo městskou hromadnou dopravou. MHD zde funguje obdobně jako v Praze a středních Čechách. Jeden lístek platí do všech dopravních prostředků všech dopravců v určitém tarifním pásmě. Hamburská radnice pochází z 19. století, byla stavena 11 let, a to přesněji od roku 1886 do roku 1897. Nejvýraznějším prvkem celého objektu je určitě věž, která měří 112 metrů. S průvodcem jsme se zastavili i u fontány Hygiena a byla nám přiblížena tehdejší problematika s vodou. Speicherstadt, v doslovném překladu město skladů, je historický komplex skladů v hamburském přístavu. Nachází se jižně od centra Hamburku a je dodnes součástí hamburské bezcelní zóny volného obchodu. Od roku 2015 je zapsaný na seznam památek UNESCO. Pojem Hafencity má dva významy. V prvním významu slova se jedná o čtvrť, která vznikla v roce 2008 a spadá do hamburského okresu Hamburg-Mitte. No a druhý význam slova je projekt rozvoje města Hafen City, který začal shodně se vznikem čtvrti v roce 2008. Elbská filharmonie, německy Elbphilharmonie, je 110 metrů vysoká víceúčelová budova ležící v Hamburku ve čtvrti Hafen City. V budově můžeme nalézt v 8. patře ocho zvaný placa a v době mimo koncerty je přístupný veřejnosti se stupenkou zdarma. Alter Elbtunnel, neboli Starý Lepský tunel, patří mezi technické dominanty Hamburku. Jedná se o podvodní tunel vedoucí pod řekou Labe, který má na délku 426 metrů a nachází se přibližně 24 metrů pod zemským povrchem. Lübeck je přístavní město ležící na severu Německa. Často je nazýván městem sedmi věží a jedná se o věže pěti velkých kostelů. Ty tvoří centrum města zapsané do světového dědictví UNESCO.